Vánoční tržiště vyrostlo na náměstí 1. máje v Chomutově. V neděli odpoledne tam začal adventní program slavnostním rozsvícením vánočního stromu. Přišli se podívat tisíce lidí. Přišli jsme se podívat na rozsvícení stromečku a na ohňostroj a nasát vánoční atmosféru. Tak všechno je tady hezký. Chodíme sem každý rok tradičně prostě. Jo, ty stánky a to rozsvícení určitě. Tržiště bude otevřeno každý den až do 24. prosince, a to vždy od 9 do 19 hodin. Na Štědrý den se zkrácenou dobou. Více o programu se můžete dozvědět na webu magistrátu. Každoročně vlastně nabývají na velikosti, je to taková tradiční akce. Schází se tu rodiny jedna za druhou, kamarádi, dají si svařák a hezky si popovídají, zhodnotí ten rok, jaký byl, a myslím, že ta atmosféra tady stojí za to. Lidem zaspíval pěvecký sbor Komodo a hlavní hvězda programu Josef Vojtek. Tak aby to všechno proběhlo tak nějak v klidu, přece jenom se říká Vánoce jsou svátky míru a klidu, tak ať nám to vyjde a to i do budoucna prostě ty naší republice v tomhle tom vydrží. A své přání pro obyvatele Chomutova má také vedení města. Tak já bych našim Chomutovákům popřál hlavně hodně štěstí, zdraví do nového roku a samozřejmě v tomto čase vánočním, aby si užili krásné Vánoce se svými blízkými, věnovali něco dobrého někomu dobrému a užili si hodně štěstí a lásky. Tak určitě všem Chomutovanům a nejenom jim, ale všem lidem přeju hlavně zdraví, protože to je to, co si nekoupíme, ale i pohodu, štěstí, toleranci a ať jsme na sebe trochu hodnější.